zničen. Neprorazili jsme pancíř. Nepřítel zasažen. Dostali to. Svezla se po pancíři. Poškodili jsme jejich pancíř. Tvrdě jsme je zasáhli. Odrazila se. Dostali to. Škrábli. Z našich pásů je poškozen. Thank you.
další cíl. Pořádný zásah. Střela neprorazila. Vypadá to, že jedna šla přímo skrz. Zasáhli nám pás. Nemůžeme se ani hnout. Tvrdě jsme je zasáhli. Poškodili jsme jejich pancíř. Pás je spravený. A mám tě.